Poslední představení, které uvedlo Městské divadlo v Jablonci nad Nisou v rámci svého 110. výročí, byl Příběh z moravského Slovácka. Páteční večer tak patřil známé hře Její pastorkyně. Tentokrát se diváci mohli těšit na představení, které předvedl divadelní soubor z Pražského divadla na Vinohradech. Hra Její pastorkyně tak završila oslavy divadla. A právě v rámci nich vybralo Jablonecké divadlo 3 tituly. A to jak operu, tak takový lehčejší, ale přece jenom vážnější téma, Shirley Valentine. No a tou třetí podobou je právě Její pastorkyně, tak aby každý z návštěvníků si vychutnal určitým způsobem ty samotné oslavy. Lokální Příběh z moravského Slovácka patří do tvorby Gabriely Prajzové. Svou známost získal díky opernímu zpracování Leoše Janáčka. V současnosti je hra oblíbená i kvůli hereckému obsazení. Jednu z hlavních postav zahrála i Dagmar Havlová. Stvárňuju roli kostelničky, která tak miluje svoji nevlastní dceru Janufu, že ačkoliv je věřící člověk, a tak zabije její vlastně nemanželské dítě. Tohle představení je velice krásný, velice jasně zobrazuje veřejné mínění, které se v podstatě nezměnilo od toho minulého století. Dáš-li jeho slovu přednost před mýma, Bůh tě tvrdě srestá. Kromě samotných představení bylo součástí oslav i předání pamětních medailí, které byly vyrobené speciálně k této příležitosti. Byly určeny nejen osobnostem, které se podílely na rozvoji Městského divadla v Jablonci nad Nisou, ať už to byly politici, firmy a společnosti, tak i osobnosti, které mají úzký vztah a spolupráci s Městským divadlem. Vedení divadla nezapomnělo ani na své zaměstnance, ti dostali pamětní medaile také. Martina Bubnová, televize RTM+.